Dobře. Hej, hej, hej! Hejte, hejte. Pojďte čapem to jo, pojďte! Dobře. Nevý kudy má sopat! Nemůžou! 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 Ty tam zůstal s ní a budeme konverzovat. Jo, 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 ale mladej, budeš kupovat baterku. Pardon. Vy dáte kompí prej. Jele, už pískám. Já ti koupím, neboj, pájo. Kde tam chceš? A tohle ještě musíš vyrůstit. Nasadám mi! Doprava. To tady dám. Pánové. Pardon. Ty tam, jo. Okay.
Nevadí, pojďme do dalšího míče. Ale to nejsi, to! Zvěřenej! Hodíme ho,
důležité bylo. Pojď! Tam jo, půjdu. Dobře, to bych padl nic. Pojď! Pojď to! Píči! Thank you.
Pravá, pravá. Čapé. Pojďte čapnou. Jo, jo. Máme nabito! Ale by bych vyhodil od tamto! Café de Brazil! Rozhoď, že jsi pořádek na všichni. Už se stalo. Napomenutý. Jdeme! Jo, pivo! Olej. Je to rozi! Časy, časy. Olej, málo. Nechci to. Dopad, nech si to. Pojď! Máme! Čas! Hezky pojď! Jo! Jo!